Ahoj, tady ten velký a zrovna jdem na Čachtický hrad. Za náma je fakt velký krpál, nevím, jestli to vidíte. Před náma je skupinka Local Guides, která se sešla. Sešli jsme se tady v malém počtu, ale o to je hezčí. Takže teď už je to fakt jenom kousek a jdeme doběhnout a budeme si povídat. Takže nám řekněte čau do videa. Ahoj. Čau. A spolu, že tak jde. Martine, teď můžeš jako pokračovat v tom povídání o tom bunkru. Já je bunker, no. Co ti o tom povím? Už ani nevím. Vím, že tam je. Řekni nám, kde nejdřív. No, je to někde tu na levé straně, ale pozeral jsem, že je to hodně zarastané, tak se tam asi už nedostaneme. Takže příště musíme vzít nějaký dýky a mačety. Hej, já se tam presekat, no. Takže příští Local Guide setkání opět v Čachticích, tak za rok nebo za půl. No. No v zimě ne, lebo to bychom ještě opaty museli brát. to bychom vykopali ještě nějaký mrtvoly. No, je to tam, nevím, či to je protiatomový kryt, ale asi to nie. To určitě ne, lebo je to dost nízko v zemi. Nějaký chemický alebo nějaký taký, jak to povedať. A za chvilku bude vidět Čachtický hrad. Ráda. Na pravé straně máme bakalár. Čachtický vrch. Je to fakt nádherný tady ta příroda. Pozorám, že je to už pěkně vysekané, aj tak tuto bylo o mnoho viacej stromov, kedysi dávno. Jak abych představil... Kedysi dávno sa tu nahrával nejaký film, Dračie srdce sa tu nahrávalo. A toto si pamätám, to tuším, vtedy to spôsobili, že to vysekali. Tuto boli urobené tie kulisy. A tu sa nejaké boje sa tam natáčali a tak. A vtedy myslím, že to vysekali. Takže vidíte i kvůli filmu, co prostě udělají, že to vysekají. Tady vidíme, že je to fakt pěkná příroda. Jo, teď jsem si málem dal na držku. Podklouzly mi nožičky na místním štěrku, ale udržel jsem stabilitu. Už jenom kvůli tomu, že bych nechtěl letět do Ameriky a kupovat další kameru. A však stačí poštní. Letenka bude drahšia jako ta poštní. Ano. Takže ještě já bych představil Martina. Martin je Local Guide slovenský a vedoucí a vlastník slovenské komunity Local Guides. Čaute. Ještě raz. Je takový hodně skromnej. Ano. Za chvilku povedal, že keď nebudem nič vyprávať, že položí kameru a začne ma byt. Takže to super. Není pravda. to bych ti neudělal, Martě. Aj? Ne. No dobré. Zatiaľ si to nespravil, takže v pohodě. To za kopcem už bude, no. Ještě se mi sroubuje šroubek. Jak fakt to je krpál, mám, že slyšíte, jak funím. Už za chvilku bude rovinka. Je krásný počasí, Martin to objednal, takže jako pohoda. No,
tak plánovali jsme, že nás na stretnutí bude troška viacej, ale čo už, no. Ale i tak je to perfektní, jsme ve čtyřech, včera jsme byli v šesti, třeba se ještě dneska někdo připojí. Včera jsme byli, kde jsme byli, Martin, řekni nám to. Kde jsme byli? Pozřeli jsme čachtické podzemě. Předtím jsme byli na obědě v pizzerii Bátory. Potom jsme z čachtického podzemia jsme išli do Kúrie. Troška ešte v dezolátnom stave, ale plánuje sa tam nejaká tá údržba. Ale tá podzemia myslím, že bolo super. No, tam bolo aj pekné nám to. A pekné nám tam vysvetlili, čo to tam vlastne majú. Ano. Je to 150 metrov dlhé, 11 metrov v zemi. 9 stupňov, stála teplota celoročne. Nejaká pekná expozície, nejaké tie kostry. No tak, no. Nejaké nápisy na stenách. Pekné. Takže se můžete podívat na místo čachtické podzemie. A tam uvidíte fotky a recenze nejen od nás. A můžete se samozřejmě přijet podívat. Nyní to má perfektní člověk, který se o to stará, a takže ho můžete přijet podpořit v jeho podnikatelské činnosti. Je to opravdu příjemný pán. A jináč on, keď má méně roboty, keď tam není veľa lidí, tak on hodně pozná o historii čaktického hradu, čaktického podzemia. Takže najlepšie je tam ísť s ním v sezóne. Niekedy mimo sezónu a hodne sa ho pýtať. On určite vie veľa vecí, o ktorých nám ešte ani nepovedal asi. Ale včera nás tam bolo viacero, tak... Takže tak, no. A potom, že Martin nebude mluvit před kamerou, tady vidíte, že jeho hostech no, je určite, tu, no. Tam. Tu tam. Já ti za to děkuju, Martine. No, len ja sa neraz vidím na videu, takže asi to video nebudem ani pozerať. To nevadí, hlavne, že video udeláme pro ostatní a ostatní ho budou vidieť. Tak, tak. A už je tu pred nami ten náš čachtický hrad. A to i k tomu. Ano, vidíme čachtickou zříceninu, hradu. Takže si to tady prolezem. Podíváme se po okolí. Takže fakt super vyhlídka. Já zkusím, tak tudy nepůjdu. Tudy bychom se zabili. Spíš já bych to neušel. Takže půjdeme zpátky tudy. Martin nás fotí, jak tady natáčím. Půjdeme dovnútra, tak pojďme dovnútra. Našu tamy, najmladšiu členku. Local guides.
Jinak fotky budeme dávat do společného alba Local Guide Šachtice, který potom bude pod videem, takže se na něj můžete juknout. A Martin, nebudeš nám dělat průvodce, něco nám řekneš? Asi ne, počkáme si na profesionála snad, kdy ať bude nějaký, lebo já to o tom asi moc nevím, má rozprávat, zase, nevím. Já poznám iba nějaké pověsti. Tak nám řekni nějaký pověsti. No, tak já vím, že Bátory se iba kupala v krvi, aby byla pěkná, to je celé, asi čo vím. Potom, že ho ukameňovali, zavrali do tej veže tuna. Do jaký? Oni jsou tady dvě. Nebo jedna? Jedna. No já nevím, či já nevím. Asi tu nebyla nějaká, si myslím. Aha. Ale těžko povědat. Půjdeme se podívat teda tamhle nahoru. No toto je vlastně, toto je iba taká... Po té cestice. Najviac rekonstruované to bude tam. No. A potom zkusíme vyběhnout tadyhle možná nahoru. To asi video nebude, protože jste viděli, že jsem bláto šla. Takže to budou hledat 360-kový fotky. Který budou v albu. Já nevím, proč se točím, protože to je 360-ková kamera, to je prostě deformace. Když máte 2D kameru, tak se prostě otočíte. Ale já se prostě otáčet nemusím, protože prostě vidíte i za mě. Je krásný teplo. Opravdu jsi to objednal, dobře je to počasí. Části Šachtického hradu. A tady se to i platí dokonce, takže... No. Kolik to bude vlastně, nevím. Tady je útorok až neděle od 10 do 18. Pondělok neděle. Yeah.